Čus lidi, já zdravím u nového dílu a dneska tady máme jak balit dárky. No a dáte tam nějaký dárek, dáte si pod to balící papír, pod to, no a pak si takhle dáte a dál jenom takhle. OK. Tak se vezmete úsek izolaty. No a potom to zalepíte tady uprostřed. Jo. Pak si to takhle srovnáte. Dejte like. Jo, dejte like, odběr a zapomeňte kliknout na zvonečku. A stejně tu druhou, ale na tam tu stranu. Potom to jenom přehýbat takhle. Potom to přehnete. Vidíte? Zalepíte. Přehnete. Lepící pásku. Vyjde video, kde natočím Silvestra a tak lidi. Vyjde hodně videí teď o Vánocích. Jsou Vánoce. Za dva dny ještě jdeme lidi do školy. A pak už máme prázdniny. Sobota, neděle jsou prázdniny a pondělí jsou Vánoce. Takže ještě do Vánoc 4 dny a ten pátý jsou Vánoce, lidi. Takže máte se na co těšit. Jo. Vidíte? Teď si vezmu. Další kousíček izolky. Lepící pásky. Máte první dárek. A teď si vezmete nějakou fixu. Fix. Třeba jakou máte a napíšete, pro koho to je. Pro koho to je. Jo, lidi. Za chvilku máme první dárek. A je to. Vidíte. Jo, a lidi jsem zpátky a teď tady máme dva dárky. A
jdeme je odníst pod náš stromček, tak já to střihnu. To zpátky. Jsme přímo u našího stromečku a už je 19. prosince 2018. Jup. Středa. Ještě je 2 dny. A pak sobota, neděle a pondělí. A v pondělí jsou Vánoce. Takže máme prázdniny a tady jsou už ty 2 dárky. Dva. Jo? Tak. A tady už máme hodně dárků. Můžu vám spočítat, kolik? Ten stromeček svítí, ale teď ho nebudu rozsvícovat. To už budete vidět v dalším díle. Vlastně už jste viděli, že jo, lidi? Takže bych držel nějak tady. Takhle, takhle, lidi. Takhle. Nějak takhle. Takhle, tak. Jo, a teď vám jdu spočítat dárky. Takže jeden. Nějaké tričko, já nevím. 2, 3, tenhle obrovský dárek. 1, tady ten. Je pro naši malou sestřenici. Je tam kuchyňka pro malé děti. Ne, je to opravdická plastová, jestli ji neznáte. Tak je to kuchyňka pro malé děti. Takže to je 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11. Tak. Tu máme. Dárek. Tady ta krabice je docela trošku dlouhá. Od tu, až někam, tamhle, odkončí tady. Jsou tam 2 pennyboardy, jestli nevíte, co to jsou pennyboardy, lidi, no tak to je něco jako skateboard, ale, takže už 11, ale je to pennyboard, takže máme 11 dárků, plus 2, protože v téhle velké krabici, jak jsem vám teď ukazovala, ne v téhle ještě větší, v téhle menší, jsou 2 ty pennyboardy. Ty byly pro mě, jo, a pro mýho bráchu, jo, a těšte se na Ježíška na Vánoce. Ukážem vám, jak slavíme Vánoce. Jo, já to střihnu, stopnu a možná se uvidíme u dalšího dárku, nebo ne, jo. Okejte, tak tady máme hrníček, už se teda balí, jde vidět dovnitř, tam je hrníček, vánoční, červený. Jo, a tak já to stopnu. Se zpátky! Jo, se zpátky. A teď za chvilku se budou balit tenhle slis. Můj bratrnec si ho fakt přál, neví, kde ho koupit. Říkám, že mu to přinese Ježíšek. On věří na Ježíška. Věřte, lidi, jestli chcete. Ježíšek existuje, jo, existuje. A nikdo na něj nevěří. Já třeba ne, protože mi to řekla máma. Ale malí děti, nebo ještě nějaký, věří na Ježíška. Jo, pro mě to je normální. Ale mým bratrancovi je 5 a mě je 9. Jo, slis oranžový se třpitkama. On neví, kde ho koupit. Yes. Právě nás padl slis. Dobrá. Bali a já to střihnu. Tak jo, tak teď budu dělat tohle. Takže přistáhneme. To stopnu. Takhle si to zabalíme.
Lidi, počkejte. Jo, a jsem zpátky. A já tady jsem. Jo, taky jsou tady. Jo, takhle tu stej stačí. Takhle? Balíte. Takhle to máme zabalený. Já si zajdu na vemu do školy. A teď počkejte. Teď koukejte, jak se to musí zalepit. Čemu takhle? Dobrý. No. A potom si udělat i takhle, jako nějak, Ty jsi tu pásku nedala na to, ty jsi to dala někam vedle. Jo, potřebuji ještě jednu. Jo, takhle. Lidi, jo, trošku se mi to nepovedlo, tak to dělám jinak. Takže už tam je lidi. Třináct dárků a ty budeš 14, 15. Jo, lidi, prostě balení dárků. Počkej, bábo. Jo. Tady to. Jo, a máme dárek. Takže už 13 dárků. Jsme dohol. Jo, jsme tady zase u stromečku. Má v tom sliz se třpitkama, mrtvenc. Ještě počkejte chvilku. Jup, lidi. Teď si jenom napíšeme, pro koho to je. No jo, se Mareček. Máme tam napsáno Mareček. Mareček. Takže jo. Takže už to bude s tímhle, to bude. Čtrnáct dárků. Za chvilku přijde ještě hrnek. Ještě něco tak. No, můžu vám zatím ukázat, co bych třeba vybral našim tomu bratrncovi. No, možná dám i sestřenici a tak. Ale teď už lidi, nic kulatýho. Nic. Víte, jak to bylo těžké zavalit? Nic, tady nic.
Ja neviem, co mu môžu dať. Co myslíte, že bych dal sestrici? Oh! Ne, ne, ne. Máme tu nejaké hračky, ale ty už moc nepoužíváme. Jsou v růžové krabici, protože... Zabalený plenčička. Ne, protože... Prostě... Tady máme hračky, liš? Tohle? Tohle je želvy ninja maska. Jo, tohle je. Tady máme píska. Koukejte, raz to mi jo. Roz to můj písek. No, ale já... A tady mám svýho krále tygra. Je nejlepší z nich. Já nevím, co můžu dát. Lidi, já už vím, co mu dám. Meč! On se to... On sbírá různý... Když si kupuje, tak si kupuje meče, nože a tak. A když k němu jedu, tak si vždycky dáme něco s mečema. A tohle mu možná dám. Možná, ale asi ne. Nevím, co by si přál hodně. Počkej. Jo, a poslední dárek. Je to hrníček a v tom ještě nic. Lidi, s tímhle posledním dárečkem, to je, počkejte, já to spočítám. Jo, ještě jsem vám neřekl, že v tomhle bude dáreček. To jsem nevěděl, že tam je dáreček. Nevím, kolik jich tam je, asi 2, 3, zkusíme to vytáhnout. Tak jo, lidi, v tomhle jsou 3 dárky. Trošku jsem se to roztrhal, nevadí. Na druhé straně, to je jenom centimetr, tak jo, takže spočítáme. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, v jedni ještě jeden, takže 18. Ty vado, 18 dárků, lidi, 18. Pojď. 18 dárků, takže já se s váma loučím. Dejte like, lajčík, odběr a nezapomeňte kliknout na zvoneček. Mám vás rád, lidi. Užijte si krásné svátky, Vánoce krásné. Ať se vám všechno splní a čus.